Že bychom tady udělali nějaký videoklip a ty zrovna jdeš tady. Přesně, to je náhodička. To je náhodička. Hele, dáme si tady na přivítanou. Ty piješ zelenou vlastu, zelenou piješ. Jinak kluci, všechny dotazy mi pište, protože jsem z té muziky úplně hluchej. Aha, tak my budeme mluvit na tebe více na hlas. Musíte více křičet. Já se nevzám rušku, no. Možná mi ta zelená pomůže. Na hluchotu. Ivana, jak jsi s náma? Ne, díky už. Já si dám na zdraví, protože mi vázne hlas, ale hlavně tak na muziku a na muzikanty. Na Vlastu, ahoj Vlasto. Tak chlapci. Čau. A zdraví už. A jak tam? Já se tě zeptám na ten videoklip, že bychom to udělali tady z kopce dolů, by se šlo. Ty jsi tam vymyslel nějakou tu babu, že by tam byla nějaká atraktivní baba, že jo? Jasný, jo. Ten dají odmítne hrubě. Tak. Protože je chronický nedávač. Tak. Přesně. A bude to by se jmenoval ten klip takhle. Přesně. Bude to na song Chronický nedávač, který nám tady napověděl vlastně název songu tady Ivan jednou, když jsme se tady trošku pincali. Nebo Mára to říkal. Mára vždycky, jo. Tak takhle vy to tady vymýšlíte. Hele, budeme si sednout vedle, dáme si tam něco. A budeme se bavit o těch tvých muzikantských začátcích a pak přejdeme na to, na ten klip, jo? Jdeme, pojďte. Tak jsme si řekli, že se budeme bavit o tom videoklipu, ale ještě nebudeme předbíhat událostem. Já se vlastně zeptám, jak vlastně se dostal k muzice, vím, že je kytarista a tak dál a tak dál. Jak jsi začal s hraním? S hraním vlastně k hraní jsem se dostal přes ségru, protože mi bylo nějakých 13 let a nosila prostě ze školy, ze základní školy od kamarádů vlastně na kotouči muziku, na kotoučáku, na těch páskách. Takže tam vlastně jí nosili Kysáky, Nazaret, Sweet. Aha. A mě to strašně chytlo teda, hlavně ta kytara. No, pak jsme jako tak nějak blbili občas s klukama, ale hlavní zlom přišel až po vojně. Takže já jsem vlastně tak jako k tomu čuknul až po vojně, ke kytaře. A před tou vojnou? Před tou vojnou jsem byl jenom posluchač. Nějak jenom tak, já. Měl jsem teda dělanou kytaru, jako, takhle jsem si na to občas jako zabrnkal, ale aha. Hlavně až po vojně teda. Aha, aha. Dobře, a po té vojně teda jsi začal kde, nebo s kým, nebo jak to bylo? První takový projekt, který jsme měli, tak bylo s Pavlem Trnků. Jestli víš, který? Pavel Trnků. Nevím. Kéruje taky, dělá, má tam tetovací studio takhle v tom podloubí u Jordánu. Uh-huh. Tak s tím prostě. Jako on hrál na dva kopáky a já kytara a řev. Takže jsme měli udělaných nějakých 5 písniček. Ani jsme neměli nějaký jenom název. Sebe, ve dvou. Jenom ve dvou. A vlastně jsme si poprvé zahráli v Klokotech, jak je dneska nábytek. Jasně, tak tam byla Klokotská hospoda. Klokotská hospoda, vedle byl takový sál, tak většinou tam se dělaly tyhle ty akce. Takže tak, to bylo vlastně takže to byla tvoje první, jako první kapela? První. Jak jste se jmenovali? Měli to právě název? Jsme název neměli, protože jsme se k tomu ani nějak jako... Říkám, jen tak se budeme blbnout. A těch 5 písniček? Těch 5 písniček? To jste si vymysleli vlastní? To jsem dělal já, jako, to jsem si vymyslel sám. Takže ty si už začal vymýšlet svoje vlastní písničky. Svoje vlastní písničky vlastně jsem nikdy nehrál ani muziku nějakou převzatou, většinou jenom jo, co jsme vymysleli na zkoušce nebo prostě. To mě teda zajímá, asi i jako víc lidí to bude zajímat. A jak jsi k tomu přišel, tady k tomuhle tomu stylu, protože ty jsi takový specifický, ty jsi takový jakoby do punku, nebo jak se to nazývá, já nevím přesně. Vlastně takový první jakoby kontakt potom jako na to
nějaký hraní vyšší, prostě, kdy prostě už jsme hráli jako, jako těch víc koncertů, tak bylo z kapelu K východu a to bylo někdy v roce 89, 90 tak nějak. Jo, kluci už byli rozjetý. A to už bylo dílko té hodně teda? No, bylo mi nějaký 22. Aha, takže ve 22 jsi šel K východu, jo? Jo, první kontakt jako byl teda s tím Trnkou úplně, vlastně? Pak teda mě oslovil Radim Tvrdíku, jestli bych s nima nechtěl hrát jako z K východu. Ten punk, samozřejmě, že jsem měl tu ruku pomalou, oni prostě ten punk je svížnej takový docela, takže jsem musel hodně přidat. Takže tam jsem, no a prostě takový... A tam už jsi začal vymýšlet taky ty tam svoje, už, jo? Tam už jsem se začal jako trošku projevovat jako i víc, jako no. A jak to máš se zpíváním? Se zpíváním vlastně tam byl hlavní, v té době teda v tom K východu byl hlavní zpěvák Radim Tvrdíku. A já jsem mu tam jenom tak s Tomášem Cilku, vlastně, který tam přišel v podstatě se mnou nějak na stejno, tak jsme mu tam jenom jako prostě dělali takový ty refrény, takový ty doprovody. Jasně. A pak teda jsem... A tam teda, no. Pokračuj, já tě nechci to. Pak vlastně jsme se rozpadli, protože Radim chtěl hrát nějaký jiný styl, já jsem se oženil, tím vlastně K východu skončili. Takže byla nějaká odmlka delší, kdy teda Jarda si založil jako kapelu Punkware, Radim měl, myslím, Royal Incest. A po nějaké době mě Jarda skontaktoval, jestli bych jako s tím Punkware nechtěl hrát. Prostě byla to obrovská pauza moje. Jo, když jsem si teda sám, možná 15 let jsem nehrál s kapelou. Tak dlouho, jo? Tak, 15 let. Jo, když jsem si teda tvořil doma sám jako texty, koupil jsem si klávesy, s automatickým bubeníkem a sám jsem si jako dělal doma muziku svojí. Mm-hmm. Takže pak přišel ten Jarda novej, nastoupil jsem jako do toho pana Q, pak jsme to přejmenovali na K východu. Ono je to prostě několik etap, toho K východu je. Jo, prostě kdy tam se vyměnilo spousta muzikantů, jo, kdy vlastně teda, pak dokonce i s Radimem znova začali jako hrát, kdy se k nám vrátil před nějakýma, já nevím, 11 lety. Prostě je to hrozně etap, já si to všechno nepamatuju. Dobře, já vidím, že jsi přinesl s sebou nějaký CDčka a vím, že teda vy jste nahrávali. A docela vidím, že těch nahrávek je docela jako dost, si myslím. Takže já bych začal úplně u začátku teda, kdy vlastně... Tohle K východu, to je nějaká prvotina, jo? Já si na to musím vzít brýle, protože už taky jako tak nějak hůř vidím. A tohle to bylo Invaze K východu, natáčeli jsme to v podstatě tenkrát na kazety, kdy teda CDčka nebyly, tohle byl rok vydání, 90. rok, jo. A natáčel nám to tenkrát Petr Přívozníků. Dělali jsme to ve zkušebně, na Sadech, kdy jsme taky s nima vlastně měli zkušebnu, byl tam Sady kapela K východu, ještě možná jedna Kovošrot, možná. Asi ve třech kapelách jsme to tam měli pronajatý. Takže tohle to bylo úplně... Můžu takhle. Takhle já počátek. Já bych ukázal prvotina kapely K východu, 91. rok. Jo? 90. 90, rovnej. A natáčeno teda na kazetu, kdy jsme si to po čase jakoby převedli na CDčko, takže prostě jenom tak jako taková památka. No. Není to jako originál, je to prostě jenom... A teďkon, jsou tam vlastní nebo převzatý? Jsou tam jenom naše písničky. Všechno vlastní, jo? Naše písničky, naše songy, všechno. Ani nevím, kolik jich tam je, protože už si to nepamatuju. Dlouho jsem to neslyšel. Dobře. Tam jsi ještě někdy... možná ani... Moje písnička žádná možná není. Žádný ani. Uh-huh. Nevím. A potom teda v těch dalších už jsi angažovaný víc, jo? Pak jsem se angažoval trošku víc. To byla... Tohle to je druhý. Vlastně nějaká druhá naše nahrávka, která se natáčela v Brně. Bylo to ve studiu... Kontrapták, Brno, nahráno 25. až 26. 5. 91. Takže vlastně by... Takže už druhá za sebou. V sestavě Jarda Novej na bicí, Radim kytara hlas, Tomáš Cílek basa hlas, Vlasta kytara hlas. Jo, a tak je to zase předělaný prostě na CDčko, jo? Jinak to vycházelo prostě na kazetách. Takže jsme tam odjeli, natočili, večer jsme zahráli na nějakých kolejích pro studenty, koncert a druhý den se dodělávalo jako zpěv. Bylo to jako rychlý, nebylo to nic jako, že by se to točilo měsíce to vůbec. to byla rychlovka. Dobře, takže kapela K východu, několik CDček.
Tohle to je druhý. Tadyhle to je nějaká bestovka, to je zajímavá tím, že vlastně jsou tady vybrané písničky jak z prvního, tak vlastně jo, z druhé nahrávky. A tohle to jsme si vůbec nedělali my, s tím někdo přišel, našli jsme to úplně náhodou. Takže vůbec nevíme, kdo to kde dělal. Takže děkujeme neznámému tvůrci tohoto CDčka. Jo, oba jsme si asi... Hele, Ivan nám nese zrovna pivo, to se hodí. Tak pánové, už mluvíte docela dlouho, tak aby vám nevěslo v krku. Díky. Tak ti děkujeme. Poudničce. A Ivane, abys to pivo měl čím odvírat, jo? Tady máš odvírat. Tady to čím jedněla umí. S tím jsem počítal, proto jsem ti ho přines, kamaráde. Díky. Ale já se vrátím k tomuhle CDčku, teda, takže to je výběr z těchto dvou. Tohle je výběr z těch dvou. A... Neznámý autor, nevíme, kdo to vůbec jako... Takže děkujeme, tenkrát smontoval. Děkujeme někomu, kdo to vyrobil. Já si to pustím. Pak jsme se teda jako vrátili ještě s Jardou Novej, s Radimem Tvrdíku a na basu nám hrál tenkrát Jirka Šormů, protože Tomáš Cílek měl taky spoustu svých projektů, který tam s náma vlastně hrál v té době po tom pádu komunismu. Takže tohle je z roku 2009, zhruba 10 let starý CDčko, v té sestavě se Šormem, což si myslím, že je možná jedno z nejlepších, co kdy k východu udělali. Zase studio? Takže studio Kocourek. Luboš Kocourek. Pak jsme teda v roce 2011 udělali tohleto CDčko Oheň, kdy teda taky u Luboše Kocourku jsme natáčeli a tam už těch změn bylo poměrně víc. Tam vlastně Jarda Novej bicí, já kytara, Palo Kouš kytara, Jirka Šorm basa a zpíval nám Renda Petr. Což teda jako bylo, taky to není špatné, ale prostě je to taky měkčí, oproti prostě těm předešlejím. Čemu říkáš měkčí? Měkčí je to možná melodičtější, možná tím zpěvem, není to takový jako úplně tak nabušený tou dravostí prostě, jo. Pankovou. No a to je skoro tak nějak jako co se týče k východu vše. No a teďkon teda seš v kapele? Teďka, moje jakoby hlavní kapela, ve které teďka jako funguji jako kytarista, doprovodný zpěvák, skladatel vlastně muziky, textů, kdy se to samozřejmě doladí na zkoušce, je Kultskla. Kultskla, jak jste přišli na ten název? Docela dlouho se nám jako tvořil ten název, jako měli jsme různé varianty, nakonec prostě někdo řekl Kultskla, říkám, to je ono, tím to skončilo. Bylo to nějaký anglický názvy, jsme tam měli jako rozbitý sklo, prostě nějaký... A zase vlastní písničky, jo? Vlastní tvorba. Zásadně vlastní tvorba. Existuje nějaká písnička, kterou máte převzatou? Ne. Výborně. To se mi strašně líbí právě, protože všichni kopírujou. A vy jste jedni z mála sláboře, který hrajou svoje. To se mi líbí, já si myslím, že to líbí spoustě lidem. Taky jsme tady prokaleli u Ivana spoustu dní, kdy vlastně jsme taky... Po zkoušce zašli, prostě povídali. A pak jste taky vymýšleli ty loga, že jo? Tady to? Vymýšleli jsme různý loga, tohle to vlastně vymyslel Kája a jediný teda oproti k východu, co se liší, tak jsme to nahrávali s Martinem Aredu. Jak v podstatě takovýhle demo, tak tohle to v podstatě CD. Ve zkušebně samozřejmě, ale prostě podle mě jako dělá dobrý zvuk a oproti třeba tomu k východu je to možná lepší. Možná, že těma aparátama, že máme silnější aparáty dneska, je to prostě mnohem jinde ta doba, než to bývalo dřív. Posunuli jsme se na zkoušku kapely Kultskla, Vlasta, frontman, a ona představí kolegy svoje. Takže mý kolegové jsou tady hlavní zpěváci duo Yamaha, Carlos, Benda, který prostě jsem oslovil v hospodě, jsem to zapomněl včera říct. Prostě takže jsme taková jako kamarádská kapela v podstatě z hospody. Upekli jsme to tady s Pepou. Jasně. Tenkrát u Žida. U Žida, dali jsme si nějaký pivko. Jo, přesně, pár rumů, sotva jsem došel domů, ale bylo to v pohodě. Bylo to v pohodě. A najednou byla kapela. Pak tady máme mladýho pasáka, nadějného, perspektivního Radka, za což jsem rád, že prostě s náma jako hraje a že prostě se k nám připojil. Pak tady máme bubeníka Špice, což je dobrý mlátič. A přesně takovýho potřebujeme. Hele,
Já vím, že máte v tajnosti novou písničku. Jak se jmenuje? Chronický nedávač. Na to bychom udělali případně ten videoklip, jestli vám to prozradil. Takže tady má svůj flek. Svůj pistol. Takže chronický nedávač. Takže tohle je moje poslední kytara, kterou jsem si koupil. Je to prostě nějaká základní řada Ibanez a hraje se mi na ně prostě dobře. Když jsme i na koncerty s Kvíchodu jezdili vlakem, dneska jezdíme dodávkou, prostě se to všechno tak nějak to pozvedlo trošku. Pozvedlo. No a já jsem vás teda viděl, a ne moc krát, ale když jsem na vás byl, tak i to vystoupení, ten projev takový je docela hektický. A kolik máte těch vystoupení? Už jste celkem obsazovaný hodně, že jo? Snažíme se prostě mít jeden koncert měsíčně, protože na to není tolik času. My prostě, jak chodíme do práce, jo. Kluci jsou ženatý, je nás v kapele 6, mm-hmm. a tudíž jakoby všechno to nějak spojit, propojit ten volný čas a dát tomu jako něco, úplně se nám to tak nedaří, no. Mm-hmm. Pak 11. 1. v Liberci, 15. 2. Písek, 23. v Táboře, tady budeme hrát. Ty jižní Čechy bych chápal, jak jste se dostali na Liberec? Na Liberec v podstatě tam máme kamarády z naší přízněné kapely Konspirační teorie, jo. Takže si takhle vyměňujeme koncerty. Většinou to takhle v této klubové scéně funguje, že pozveš kapelu a kapela pozve zase tebe. Mm-hmm. No vlastně, no. To je dobře. Jo, občas nějaký festiáček, občas prostě nějaké narozeniny a tak. No. Tohle je vaše nejnovější sestava tady na tohle je naše obrázku. Úplně nejnovější sestava. Takže já to zase takhle ukážu lidem. Kdy teda tady máme teďka mladýho basáka, takovýho novice místo Rudy, který odešel. Aha. Takže v podstatě za ty 4 roky, co hrajeme, je tohle to jediná výměna. Což jsem taky docela rád, že vlastně držíme pohromadě takhle tu starou tlupu. Jasně. Tadyhle mám takhle vlastně už i s ním, kdy teda stojí tady vzadu koncert od Elva. Uhum. Zhruba před měsícem, co jsme odehráli. Jinak máme takovýhle parádní logo, co vymýšlí všechno Kája. No, to je pěkný. Takže bych chtěl možná i tohleto třeba udělat tričko, nebo prostě něco takového. A vy si trička vlastně jsem viděl, tady spoustu máme, na vašich tričkách, to je pěkný. Trička máme, ale budeme muset obměnit to logo, tohle by bylo ale asi pěkný. Kytarista Vlasta, jakou máš kytaru? Na co hraješ? Jaký máš aparát? Mám PVE, lampový aparát hlavu, 100W a k tomu bednu Randála. A hraje to teda parádně, si myslím. Jo. Kytar mám několik, střídám... Kolik? 4. Uh-huh. Takže a kde točím, zkoušíte? Podstatě, zkoušíme na Čápově dvoře, kde je teda zkušebna s více kapelama. Je tam němá výčitka, ve které teda hostuju. Včera jsme odehráli docela pěkný koncert tady v Barbaru, v Palcátě, s Plexis a s 969, vlastně, kde hraje Radin Tvrdíku, takže jsem ho taky po dlouhé době viděl. A pak jsou tam Donkey a hlavní Pešata, teda jakoby, protože ty tam určitě asi jsou od začátku a jsme rádi, že nás tam prostě takhle přibrali. Takže se tam točí nějaký 4 kapely, ale není to problém. Kolik máte písniček v repertoáru? My to točíme tak, aby jsme měli nějakých 45 minut hraní při koncertě, protože víc jako ani není třeba. A vy hrajete v kuse? Hrajeme v kuse. Bez přestávky? Bez přestávky. Jo, takže aby to vyšlo prostě tak s tou přípravou prostě, kdy máš, já nevím, 10-15 minut na přípravu,
45 minut v podstatě odehraješ, takže aby to dalo dohromady hodinu. Mm-hmm. Jo, takhle je to běžně prostě, když někam jedeš, tak prostě dobře, máš... Dobře, dobře, strašně zajímavý věce. A ještě se tě zeptám, nějaký tvůj vzor, podle koho se učíš, nebo komu bys se chtěl vyrovnat. Víš, co myslím, takový hudební idol. Hudební idol? Já žádného idola jako jsem nikdy neměl, ani mít asi nebudu, protože jak jsem samouk, dělám si to podle svýho, nikdy jsem nehrál převzatý písničky. Ani se na někoho nechodíš koukat? Ani se na někoho nechodím koukat nějak moc. To je zajímavý. Nevím. Jako na koncerty jezdím, byl jsem třeba loni na Slayer. No to prostě jo, vlastně to, jo. Jako, ale já bych jako úplně nějak jako na někoho to koukal, že... Takže úplně samouk vlastně? Samouk. Když si teda i dělám texty, takže prostě udělám si většinou jakoby ty svoje nápady kytarový a do toho si nahrnu nějaký ten text. Mně se právě líbí tohle to, že jsi tímhletím takový trošku výjimečnej, proto jsme tě sem vlastně jakoby pozvali, jsem rád, že jsi nám odpověděl na nějaký tady ty věce. Budu se těšit, až budeme dělat ten klip nějaký, až ten bude ten videoklip. To já taky. No a až bude nějaký koncertík, tak se taky přijedeme podívat. Díky za povídání. Já myslím, že to bylo výživný, zajímavý. No, někdy příště. Určitě. Ahoj, chlapci, ahoj. Děkuju taky. Chlapci, děkuju za pozvání. Thank you.